Krásné, dobré ráno. Teď je asi 10 hodin, je sobota, což je fajn. A ne, že bychom jako přestali něco dělali. Ale dneska máme v plánu asi 3 zastávky zatím, co našel vlastně Martin, takže doufám, že aspoň něco z toho bude otevřenýho. Začínáme na vodopádech, což je asi půl hodiny odsaď. A pak ještě asi 2 zastávky. Nejsem si jistá úplně, co to je, když mi to Marta říkala, ale já mu věřím, takže to určitě bude snad dobrý. Dneska teda svítí sluníčko, zatím jako nesvítí, ale není zima, což je fajn. Takže počasí zatím dobrý. Nebudu se stěžovat. Hezký se projít, ale je tady zima. To no, ale jak je mnoha, tak bychom se ztratili. Ne. Nemáme kompas a nevíme, jak ho použít, kdybychom ho měli. Ale je to tady pěkný. Já jsem ráda, že se tam špatně napsal do té navigace. My jsme se sem projeli. Ta říčka tam, jak to teče, patůček. Okýnka byl tak přesný výhled, že prostě jsme nemohli jako jet dál úplně. Takže se tady projdeme aspoň trochu. Ježiš, tady je to tak hezký. Ježišmarja, v mikině je mi zima. Kriste boha, potřebu hodnu. Pičí to tady jako krém. Tady už není takový teplo. Ale neprší, beru to pozitivně. Viděli boty zase ve stranu zabrat. No nic, no. Ne, to říkal v tom parku, ten chlap, že tady jsou nejdivočejší zvířata lišky v Irsku. Hele, vodopád, našli jsme ho. Asi to nebude ten největší v Irsku, ale je to vodopád, no ne? Přeskočím. Tak. To přeskočím. Opatrně, jo, nejde to úplně normálně. To byl skok. Ty koksa, to byla akce. To byla akce teda. Thank you.
plánované zastávce. Trošku tady fičí. Teplo taky nějak jako zmizelo. Ale dorazili jsme, co se tam jmenuje, Bavorská Waterfall. A byla největší v Bavorsku. A řekla bych, že asi jako i. Takže to má metrů? 130. 130 metrů. To vole, to je hodně. Zima. 130 metrů. Konečně jsme to našli. Chvíli to trvalo. Trošku jsme se projeli po místech, kam jsme jako neměli plán dojet. Což vůbec jako nevadí. Fakt super road trip docela. No a nemůže se tam jako prostě šplhat nahoru, no to mě fakt mrzí. Jsem to měla v plánu, no. Ty koksa. Je to fakt kousíček od toho, od Powers Court Estate and Gardens, kde už jsme byli vlastně 3 dny zpátky. Protože teď jsme vlastně jeli kolem toho, takže nevím, proč jsme se měli rovnou, ale když jsme byli tam, no to nevadí. Ty krále, to je vody. To je vody. To mě pase, to je vody. Cože prosím? Cože jsi to právě řekl? Že tam jako mám dojít, jo? Ale kudy? Nám trošku straší, no? Tam je. Tam je. Neříkej. Oh, fuck. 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 Tady jednou umřu. Já tady umřu. Pane bože. No tak to je mě posed. Jsem si jistá, že to chci udělat. No nejsem si jistá, ale už jsem tady, ne? Co? To bych nerada, no. Tady je mělčina, to je dobrý. Tady jsou taky? No nějak to dopadne, no ne? No nějak to dopadne. Ty jako nejdeš nebo co? Já ti počkáš až spadnu, vej, ty vole. To je hrdina, to je hrdina. To je super. Do pídele. Co? To pojď se mnou, ne? Srabe, já mám taky strach. Je to teplý. Já nevím, jestli neklouže ten čutr. Těžko říct, že si můžu věřit svým botem. Botám. Ty vole, už ani mluvit nevím. Všichni. Tady umřu. Co? Shit. Yes. Shit, co teď ale? Do prdele. To je velký spot. Nebo budu tudy? Na hlavě. Ne, tam na to nevím. Mám strašně. Yes. No, a to pak musí mít zpátky, že to je tragédie.
jsi hrdina, veď, když já jsem šla před tebou. Jsi hrdina. Tak to bylo trochu dobrodružství, takhle při polední, no. Tak to by zase stačilo na jeden den, si myslím, kde mám kůže. To se zdržuje. Kde je, no. To se zdržuje, no. Zase zdržuješ. A kam dojdem? No takhle uděláme kolečko jenom. Tak jo, jdu. Přece jsme se našli jenom kvůli vodopádu, jsme přišeli. No, no, co se dá dělat? Na tu bych si nic nedal. Já nevypadá kvalitně. Já taky ne. Jsme si dali kávu, ale... No, to víš, ale ona mi zase nebude chudnat. To mohla by to dopadnout blbě. Bobky. Bobky tam byly. Jsi měla bobky? Bobky byly tam na zemi. Ne, ne, měla bobky. No, tak jsou moje ty bobky, no, ježiš, no. A je to venku, no. No tak těžký. Se nějak nechala unést. Je to možný, no? Profesionál? Profesionál. Čka je tady. Asi pojedem zase dál, nevím kam. Ale někam to vedu. Co tady na mě vystřeláš nějaký své signály? Kam jedem dál? Kam jedem dál? Kam jedem dál? Mě si tam jít asi vyklubou něco. Tyhle. Počkej, koukneme. Koukni. Já ti řeknu. To, řekni mi, řekni mi. Teda já ti to motorku tady. Nasrap. Jo, takhle. Ten tam, kopec. No, tam by měl být. Tady to jsme vynechali. A tady už jsme byli. Vendela. Vendelach. Vendelach. Tam jsme byli, ano. Tam to bylo moc hezky. Ano, tam to bylo moc. Tady tudy? Tudy. Já nevím, chceš? No, tam asi už nic nepovede. Ne. Ne. Tak jdem dál. Takže jsme zpátky v autě, což je vidět. A chystáme se na přejezd, nevím úplně jak daleký, jak daleko, jak dlouhej, tak nějak. A půjdem na jakýsi výšlap, někam. Asi. Dneska to plánovala celý Martě, takže já se tak jako jenom vozím vlastně. Dobrý? Ano. Tak je to dobrý. Vyházeno. Takže tak. Takže jdem.
zastávka na našem roadtripu. Nic ne. Pane bože, pane bože. Ty kráso, nene. Ovce, ovce. Tak já jdu do tepla. Hej, tak toho neotevřu takhle. Už se tady spadnu dolů. No paní, to jste mi teda dolů. Tak. Mám to těžký s tím člověkem. Každopádně jsme na další, další zastávce. Druhý, teprve. On zase zdržuje, ach jo. Jmenuje se to Mount Usher Gardens, nebo tak nějak se to čte. A už jde? Nejde, on zamyká auto. A co jsem chtěla říct? A mám bordel v kapse. Uvidíme, jestli to bude stát za to. Je tam kavárna, tak se dám aspoň kafe. Už jde? No hurá! To je dost, že taky jdeš. Ty jsi teda čůza. Tu nic nemáš. Tak jdem pryč. Tu nic nemáš, ale ty prázdno, vyprodáno. Byli slevy. Ať s tím jídlo. Jsi prostě dobrý, máš dobrý čuch. Garden Cafe, ano. Je tu někde nějaký košík, je tady prd. Garden Entrance. Garden Entrance. No asi musíme jít tudy, když chceme jít do zahrady. Támhle je košík, yes. Ale musíme jít tady dovnitř. Ich jú. Ach jú. Jsi pak mluv. Basra. Já už nikam s ním nikam s ním nepojedu. Takže jsme v zahradách. 7.50 to stálo. Takže doufám, že to bude stát jako za to. No to jsem se lekla teda. Já jdu dál teda, ty si nikam. Dvojka. To je strom. Strom. Trojka, další strom. Palmy. Tady bez tý kabinka, tady. Já nevím, kudy máme jít. Jsme se ztratili. Do sedm. Sedm. Do kronu. No, takže tady na tom píšou, že to mají být jako nejlepší zahrady v Irsku. Takže za 7 pade to by teda jako měly být. Takže to se uvidí všem. Jež, to je hezký barák. No. A co jsem chtěla říct? Nevím, co jsem chtěla úplně jako říct. Můžu jít tudy? No, tak já jdu tudy. Každopádně, jak jsme se sem jako dostali. My jsme, každopádně ten road trip prostě přes Wicklow Mountains byl úplně prostě top, jako to byl úplně fakt něco jako úžasného, co se tak úplně jako asi nedá popsat, prostě. Prostě. Fakt úžasný. Takže to byl dnešní jako top, takže to už jako dneska nic nepřekoná. To bylo fakt boží. A vyjeli jsme, nebo respektive sjeli jsme z hor u Glendalough, takže jsme tam jako zajeli na parkoviště a šli jsme tam zase k tomu jejich návštěvnickému centru se podívat, jako co je blízko na tom jejich zázračným kole památek v blízkosti. Já to musím nějak pojmenovat, abych vždycky říkala na kolo, že jsme se šli podívat, jako debil. A já nevím, či pojedí, kde jsme, jako se ztratím. Tak já jdu tudy. A
Našla jsem tam právě tuto, to je půl hodiny od Glendalough, jsou tady ty zahrady, tak jsme na ně jako jeli, protože tam samozřejmě byla značka, že je tady jako jídlo, takže jsme jeli za jídlem. A hlavně tam prostě byly, řeknu, na tom kole, zázračný kolo, tomu budu říkat, byly asi tři zahrady, jsem říkala. Z toho jedny byly ty, které už jsme jakoby tak nějak jeli navštívit, ale byly zavřený. Tak jsem říkala, radši ty zahrady, no nevím, jestli budeme riskovat. Každopádně u těhle, já nevím, kudy jdeme, já někam jdu. Nemám nejmenší ponětí. Vodepád. Chceš mapku? Se podívej. Já netuším. Já se tak jenom procházím. V zelení. Každopádně u tady těch bylo, že nejsou jakoby jenom na sezónu otevřený. Já jsem říkala, jako to zkusit můžu, viď jako. Tak jsme to zkusili, je otevřeno. Je to sice drahý, ale doufám, že to bude stát za to. Doufám. Palma, hele to. Číslo 15 je Palma. Takže to už dá. Fotograf. Velký strom. 17. Jo? A tudy? Nebo tu? Teď jsme na 17. Ne, 18 bude tamhle, takže takhle. Rovně? Tamhle. Tamhle. Takže tamhle. Palma! No to je hustá. Palma! Tady je 8. Strom. Tam. Ale tady je navrhovaná cesta zde. Co je tady? Navrhovaná cesta. No tak tam tudy. No, to je jenom ukladovaná informace. Aha. Ty jsi vlastně průvodce, že? Tak pane průvodce, povězte nám. Co? Nevím něco. Ne, to je strom. To je strom jako král. Strom? Je to strom? to kytka to asi palma? Není. Palma? Co to dělá palma? To jsi všimnul až teď, že jsou tu i palmy. Teď ne. Jsme už viděli hodně palem. Palma? 23. To je to strom. To je zelený strom, číslo 23. Jsem tak vtipná. Gazela. Ty jsi taky gazela. Tady jsou taky kytky. Co? To asi tak slyším ty. Ach jo. To je prostě palma. Zimní palma. To je samá palma tady. Palmok. Tady je procházka mezi palmama. Vyfoť si palmičky, to bylo.
A teď bude svítit slunce, ne? Ještě mi řekni. Co je? Tak se to vyfoť, ne, asi. Kriste, pane. Už? Co? Už můžu jít? Tak jdem. Tyhle, to je kytka. Pane bože, to se houpe do piči. Pane bože, co to? Ty krávo. Pane bože, panika. Ne, tak jsme šli. Nemáš tam skákat. Aha, jsem nevěděl. Jdem tady nějakého do bludiště, jdeme. Moc hluboká není řeka. Že moc hluboká není. Běžně. Běžně. Řasy. Co jsi? No to bych nerada, no. Ne. To není on, čo. Lavička. To je hezký, jak to kvete. Kvetecké. Jdeme kde i čurání, kde musí být. Myslím, že ano. Tak jdeme tam, jdeme na žal. Tam, no. Co? Ne, tady má jenom jedno. Bathroom, je tady front. Tak jsme si prošli zahrady a teď čekám na Martiu, protože jsme někam hledat záchod. Zdává se, že dneska vrátí. To se ještě uvidí všechno. Se mi někde ztratilo, už nikdy nevidím. Každopádně si asi zajdem tady do kavárny, určitě na kafe, možná i na něco k jídlu, jestli tam ovšem něco bude. A pak bych to viděla asi, že pojedem domů. Teď jsou asi, já nevím, 3 hodiny nebo po 3 hodině, takže si myslím, že je čas. Tak nějak.